Tak bezva. Tak se do toho pustíme. Já jsem se rozhodl doplnit pásmo webinářů jedním teoretičtějším, abychom to proložili. A budu se snažit vás přesvědčit o tom, že programování informatiku bychom ve školách učit měli. Já doufám, že tu práci budu mít trochu snažší než třeba s jiným publikem, protože konec konců už jste se připojili. A na druhou stranu i těm, kteří v přesvědčení jsou, doufám, že se mi třeba podaří rozšířit tu škálu těch důvodů, které znáte a se kterými pracujete. Tak, teď mi zbývá jenom najít, kterým tlačítkem se budu posouvat na další slide. Mám ho. A tady je moje první otázka. Čím pak se informatika podle vás zabývá? Zejména ve školském prostředí je taková jako záludná otázka, protože informatika může znamenat ledasco už jako ve světě dospělých, natož potom ve škole. Poprosím vás o odpovědi do chatu, kdo je máte, a připomenu, jak vypadá specifikace informatiky v rámcových vzdělávacích programech. Tam se o informatice hovoří a vzdělávací cíle, učivo a tyhle ty další kategorie směřují zpravidla k práci s informacemi ve smyslu vyhledání informací a zpracování informací například v textovém procesoru nebo v tabulkovém procesoru, a všeobecně směřujeme k používání aplikací nejvíc kancelářských, ale každopádně jsme v rovině uživatelských znalostí. To se týče těch jako technických záležitostí. Takže já se teď přepnu na další slide, jestli na to přijdu já. A ještě bych mohl vlastně poprosit, si všímám, že nevím, jaká se ukazuje osnova vám, ale mně se ukazuje předchozí osnova, tak bychom ji mohli buď nahradit mojí, anebo jestli to z nějakého důvodu nejde, tak třeba smazat tu předchozí, abychom nemátli. Tak, co je to informatika? A teď vyjasním trošku i to, z jakého hlediska vlastně o informatice hovořím. Informatika, o které hovořím já, je ten obor, ze kterého bych rád, aby ta školská informatika vycházela víc, když už ne úplně. Takže nechám stranou pro tenhle ten webinář všechny uživatelské dovednosti a podobně. Místo toho se zaměřím na tu informatiku jako vědu, nebo chcete-li obor. Ta se zabývá efektivním zpracováním informací, takže je tam jasné to klíčové slovo informace. A jestliže chceme ty informace zpracovávat efektivně, tak na dnešní úrovni technického vývoje je vlastně jako nejjednodušší a skoro bez uvažování nám je jasné, že bude nejefektivnější zpracovatelat je strojově. No a tam zároveň vám je jasné, že abychom je mohli zpracovávat strojově, tedy nějak automaticky, tak potřebujeme ty automaty nějakým způsobem řídit a tam se dostáváme k programování. No a to vlastně odpovídá na tu další otázku, jak popsat práci pro stroj. Teď jsme se trošku posunuli dopředu, ale to jsem já nebyl. Teď nás to tady posouvá asi víc. Tak, čili ty otázky, kterými se informatika zabývá, ty nespočívají v tom, jak naprogramovat příští internetový prohlížeč, ale mnohem spíš řeší jako hlubší otázky. A některé z nich teda jsou přenositelné i na základní a střední školu. Například to, jak popsat práci pro stroj, to je potřeba si trošku rozmyslet, není to úplně přímočaré. Zjistíme brzo, respektive žáci zjistí sami, když je necháme, že to musí vypadat trošku jinak, než když popisujeme práci pro člověka. A na to potom přestane několik pater dalších témat a úrovní. Se dostaneme například k otázce, co stroj dovede a co stroj nedovede, což je možná ještě zásadnější, protože konec konců vlivem nejenom výuky, ale mnohem spíš populární kultury se snadno dojde k tomu, že ten stroj přece by mohl dovést cokoliv, když mu dáme přiměřený výpočetní výkon. Ale z informatiky víme, že tomu tak není. A asi je na místě, aby si toho byli vědomi i žáci a studenti, pokud si chtějí vybrat třeba například správné pracovní uplatnění, ve kterém budou spokojeni po zbytek svého života. Tak, samozřejmě se ta informatika zabývá i obecnými postupy pro řešení konkrétních problémů.
To jsou ty jednak konkrétní algoritmy, k tomu se ještě možná dostaneme, a jednak produkuje samozřejmě hardware a software, tak abychom ho mohli používat. Takže má jako obrovskou aplikační část, a to je to, s čím se zpravidla setkáváme. Co je důležitá otázka informatiky? Bavíme-li se o tom, že informatika přichází s nějakými postupy, jak řešit problémy. Informatika se ptá, který z těch postupů je v jaké situaci lepší. A zase na to narazíme, ale proč to tady mám uvedeno? Protože to je otázka, kterou si pokládáme poměrně běžně, v zásadě každý den při zvolovaném postupu, a lidé s informatickým vzděláním o to víc. A samozřejmě, pokud se vybírají lepší postupy, tak mají větší šanci svůj čas věnovat tam, kde ho věnovat chtějí, a nikoli tam, kde ho věnovat musí, protože zvolili postup, který nebyl optimální. No a taková jako perlička zápětí vlastně na dalším slajdu, to rozebereme víc, je třeba umělá inteligence. To teoretické a vlastně poměrně abstraktní a suché, co jsem říkal na předchozím slajdu, to teď zkusím velmi rychle rozvést. Auto, které vidíte v levém horním rohu, to je auto, které tomu pojmu automobil dává opravdu ten svůj původní význam. To auto je autonomní, čili ono jezdí samo. Tenhle model zrovna nemá ani volant, takže už ani jako nedává takovou tu berličku. A je to pochopitelně obrovská informatická výzva, jak naučit auto jezdit v běžném provozu, tak aby teda nenapáchalo žádné škody. Ta výzva je vyřešená poměrně příznivě, v tom smyslu, že tahle auta v reálném provozu, byť samozřejmě v testovacím režimu, jezdí a dosud mají méně nehod než průměrný řidič, což otvírá zajímavé morální otázky o tom, kdo by vlastně měl řídit auta. A zároveň pro některé žáky to může být jako rozhodující informace, pokud by se chtěli stát řidičem, já bych jim to v téhle době nedoporučil. Tak, další obrázek je včelí tanec. Proč ho tady mám? Protože včely tím včelím tancem si předávají informace. Je to jednoduchá ukázka a jako poměrně laicky dostupná, rozdíl od nějakých molekulárních membránových bran, toho, že informatické principy se uplatní i v přírodě. Co je na tomto zajímavé, ty včely jsme to naučili my jako lidi, ty včely si ty tance vyvinuli samostatně. Takže není to tak, že by informatika byla plná jenom toho, co člověk nějakým způsobem vymyslel. Ty principy fungují obecně. Tak, vyberu nějaký další obrázek. Ta mince s tím Bčkem, to je na poměrně jako složitých informatických postupech postavená měna, která, a teď se na to rozdívat, jako jestli to je výhoda nebo nevýhoda, je celkově decentralizovaná, nefunguje žádná centrální banka, ta měna není řízená žádnou institucí, přesto pochopitelně funguje to jako peníze v tom smyslu, že když k tomu dostatečný počet lidí věří, tak ta měna nabíde svou hodnotu a umožňuje například platební styky v zemích, kde bankovní sektor nefunguje tak, jak by obyvatelé rádi, ať už je to dané nějakou politickou situací nebo čistě stavem infrastruktury. A v zásadě ta měna v konečném důsledku, přestože je to vlastně, dá se říct, kus nějakého softwaru, byť sofistikovaného, přímo ovlivňuje míru svobody jednotlivých lidí. Přízemnější aplikace je lístek z pošty, který známe všichni, a můžeme uvažovat nad tím, jestli se podaří pomocí lístkového systému zkrátit čekací dobu, jestli jsou lidé spokojenější, nebo jestli jsou spokojenější pracovnice za přepážkou. Každopádně se díváme na aplikaci informatiky, ze kterou se setkáváme každý den, která není ani příliš sofistikovaná, takže by nějakým způsobem nešla pochopit. Další věc, se kterou se setkáváme, je GPS navigace. A kdo má GPS navigaci, tak si možná všimnul, že najít tu cestu, zejména pokud je delší, GPS navigaci poněkud trvá. A to je ukázka toho, že je pořád ještě určitou výzvou naše algoritmy vylepšovat, protože to čekání samozřejmě obtěžuje. Jízdomat je ukázkou ani ne tak zase sofistikované aplikace, ale toho, jakým způsobem informatika umožňuje
jakým způsobem mění fungování společnosti, protože přestože spolujízdy samozřejmě fungovaly i mnohem déle, tak zajistit si nějakou spolujízdu anebo nabídnout naopak spolujízdu přes internet a najít shodu s člověkem, který tady jede podobnou trasu, je samozřejmě mnohem snažší. Takže tady zase například dochází k zefektivňování využívání našich zdrojů. Ten poslední obrázek, ta klikatá čára, to je ukázka negativního vlivu. Když slyšíme zprávy o tom, jak které indexy na finančních trzích stoupají a klesají, tak si možná neuvědomujeme, že obrovské množství, a to mluvím o desítkách procent transakcí, nejsou prováděny lidmi. A teď nemyslím to, že člověk by zmáčknul čudlík a stroje už jako tu transakci provedou. Teď mluvím o tom, že člověk už ani nerozhoduje o zmáčknutí toho tlačítka, co bychom teď měli koupit nebo co bychom měli prodat. No a to potom samozřejmě vede k tomu, že někdy ty stroje se popletou, konec konců stejně jako lidé, a vede to k poměrně zásadním dopadům na finanční trhy. A zase, kdybychom jako se dívali hloubš a hloubš, tak bychom patrně našli lidi, kteří přišli o své důchodové úspory a podobně. Takže zase ukazuju, jak informatika má zásadní vliv na každodenní život lidí. A ohem se posunu dál, protože to mám asi připraveno moc. Tak, abych se dostal na základoškolštější úroveň, tak tady nabídnu jednoduchou úlohu, kterou většina z vás zná. Asi jste ji poznali už ve chvíli, kdy se objevily ty obrázky s chozou vlkem a zelím a s lodičkou. Úloha spočívá v tom, že jsem došel k řece, mám tady z trhu nakoupeného vlka, kozu a zelí, taková úloha ze života. A potřebuji se dostat přes tu řeku, ovšem to zelí je obrovské, takže na lodičku se vejdu právě jenom já a jedno z těch tří zvířat, nebo to zelí, dvou zvířat, nebo to zelí. No a potřebuju ale to udělat tak, aby vlk bez dozoru nesežral kozu a koza bez dozoru nesežrala zelí. To je poměrně jako jednoduchý rébus. A jednoduchý je záměrně, nikdo ani nečeká, že by tohle nějakým způsobem zachránilo život, teda kromě té kozy. Ale co nám informatika nabídne, je řešení té otázky nějakým jednodušším způsobem, protože informatik se na to zadívá, řekne si, co asi na tom je důležité, co není důležité, jaké máme možnosti a transformuje tu otázku na, já bych řekl, že se mnou shodnete na mnohem jednodušší, dokážete najít cestu po šipkách z jednoho zeleného políčka do druhého zeleného políčka. A teď tady se podívám, co se mi objevilo v chatu pro v rychlosti. A můžete se zamýšlet nad tím, jaká vlastně je souvislost toho obrázku. A se vrátím ke sdílení. Jaká je souvislost toho obrázku a úlohy, jak se dostat přes řeku. Já to asi prozradím, abych vás nenechal na pochybách. Začínáme v tom prvním horním zeleném políčku, shodněme se, i když bychom mohli stejně to začít v tom dolním. To je stav, ze kterého vycházíme a máme v zásadě tři možnosti, do jakého jiného stavu se dostat. Ten náš výchozí stav je, že lodička, zelí, koza i vlk jsou na jedné straně řeky. No a my máme možnosti vlastně jenom tři, naložit sebe na lodičku a s námi vlka, kozu nebo zelí. No a když naložíme zelí nebo vlka, tak to je buď ta cesta úplně doprava nebo cesta úplně doleva. Všimněte si, že ta šipka není zpátky a z toho stavu, který tam následuje, ani žádná jiná šipka nevede. To vlastně je v souladu s tím, že ve chvíli, kdy odjedu třeba s vlkem, tak koza na tom původním břehu sežrala zelí. Když bych odjel se zelím, tak vlk sežral naopak kozu. A takový stav jako už neodpovídá základním parametrům té úlohy, a totiž já potřebuji na druhý břeh dostat všechna ta zvířata. Čili tady vlastně vidím, že potřebuju vyrazit nejdřív s kozou a tím se dostanu do toho prostředního stavu ve druhém řádku. No a pokud se nacházím v tomhle stavu, mám na původním břehu vlka a kozu, já vlastně bych mohl tady možná nakreslit, jestli se to povede, ve kterém jsem stavu, tady v tomhle tom, tak se můžu buď vrátit zpátky i s tou kozou, anebo druhá možnost je pokračovat níž a tedy vrátit se sám bez kozy, kozu nechat na tom druhém břehu. Takhle bych pokračoval dál. To, co bych rád, aby se si uvědomili, je, že to uvažování o koze, vlkovi a zelí v představě s řekou je vlastně mnohem složitější, než když si nakreslím ten obrázek,
který z těch úvah samozřejmě vychází, ale v tom obrázku už to řešení najdu snadno. No další věc, která tady stojí za podotknutí, že to řešení, totiž najít průchod tímhletím diagramem, nebo chcete-li bludištěm, vlastně můžeme použít i na hromadu jiných úloh. A samozřejmě to bude zajímavější ve situacích, kdy to bludiště bude mnohem rozsáhlejší a kdy to budeme moci dělat automatizovaně. Abych jenom jako nemluvil tady tajemně, tak třeba plánování staveb letadel vychází z podobného principu. Množství aplikací umělé inteligence vychází z obdobného principu, tedy znázornění situací, stavů a přechodů mezi nimi a potom hledání příslušných přechodů. Tak. A posunu se o slide dál. A tady chci jenom krátce ilustrovat, tohle je dvojstránka z RVPčka gymnaziálního. A když se na něj podívám a přečtu si pořádně, kde všude vidím nějakou informatiku, tak zjistím, že ji vidím jenom na těch modrých částech a to ostatní tak úplně nespadá do informatiky, tak jak jsem ji teď krátce stručně představil. Proč jsem použil RVP z gymnázia? Protože RVP na základce samozřejmě dopadne ještě smutněji. No a to kolem čeho se tady točíme je, jestli náhodou té informatiky tam není příliš málo. A teď se dostáváme k tomu, jak to teda bude. Ale než se dostanu k tomu, proč informatiku učit, tak by mě zajímalo, co si myslíte o tom, proč informatiku neučit. Já jsem nějaké důvody shromáždil, ale možná vás napadnou další, takže prosím během webináře klidně vepište do chatu. Katka si jich všimne a na konci mě na ně upozorní, pokud bych je minul já a třeba budu mít ještě čas nějakým způsobem okomentovat nebo si je při nejmenším přiřadím do sbírky. Tak, teď jdeme na moje příklady. To první, s čím se setkám, že přece ne všichni potřebují v dospělosti programovat. Tak to je jistě pravda, s tím se dá souhlasit, což je dobře, protože pak se s takým člověkem můžeme bavit dál. A na to jsou asi dva zásadní komentáře. Jeden je na úrovni, proč informatiku vyučovat ve chvíli, kdy vyučujeme i další předměty, protože stejně tak můžeme opáčit, že ne všichni budou v životě rýsovat, ne všichni budou v životě interpretovat básně nebo poznávat mechy a tak dále a tak dále. A samozřejmě, že asi ze své praxe, ze svých předmětů, které máte jiné než informatiku, ty jste poznali, že vlastně ty mechy neučíte jenom nutně kvůli těm mechům, ale učíte tím něco dalšího. No a to samé platí jenom o informatice a programování, jak doufám ukážu zápětí později. Tak. Chci upozornit na chat. Jasně. Doskočíme tam. A bez tak musím, že ho zrychlit. Tak. Informatika je obtížná a že jako není zvládnutelná pro žáky, to samozřejmě platí, pokud ji budeme tím způsobem učit, ale asi úplně nejjednodušší je podívat se do zahraničí, kde informatiku učit zvládají, takže jako empiricky lze takhle doložit, že informatiku učit lze a pochopitelně je potřeba ji přizpůsobit úrovni žáků. Informatika se vyvíjí příliš rychle, ve smyslu, než žáky něco naučíme, tak už to vlastně bude zastaralé. To je zajímavá myšlenka, protože na jedné straně ukazuje to, že ten člověk vlastně úplně neví, co je jádrem té informatiky, protože to, co je jádrem té informatiky, zase tak příliš rychle nevyvíjí. No a to druhé, co opáčí informatik, že no, to je sice jako pěkné, ale asi není řešením takové situace, že se nebudeme ani snažit a celou informatiku vzdáme. Takže to není moc dobrý argument, proč ji neučit. Tak, běžný každodenní život, nepoužitelná a neužitečná, to je zase především argument lidí, kteří asi se na informatiku dívají poměrně zúženě, anebo si ji úplně neznají. Totéž konec konců se dozvíme o
matematice, zejména v případě, kdy matematice příliš nerozumíme a tím pádem si to využití nedovedeme najít. Tak já doufám, že se tady ještě nějaké příklady objeví a že se objeví příklady i v jiných webinářích, které ukáží, že teda platí opak. Žáci u počítačů příliš mnoho času možná tráví, to já vlastně jako nevím, protože to není úplně moje téma, ale co je dobré říct, že výuka informatiky neznamená víc času u počítačů, je jedna věc a druhá věc je, že záleží taky především na tom, co žáci u toho počítače dělají. Tak, jsou i důležitější témata? No, asi ano. Můžeme se dívat na to, která to jsou, takže když vám někdo tohle řekne, tak se prosím zeptejte, která ta důležitější témata to jsou, která by tam měla být místo informatiky. Naše školství má závažnější problémy, no zase jako asi má, ale to nějak nevylučuje, že bychom se mohli zabývat výukou informatiky, takže to je zase spíš jako střelba trošku vedle. To, že žáci informatice rozumí lépe než učitelé, to sice někdo tomu věří, ale ten, kdo zkusil žáky něco učit, tak asi zjistil, že to není pravda, takže to můžu přeskočit celkem rychle. My jsme informatiku taky neměli a žijeme celkem spokojeně, to je taky jako zábavný obrat. Je potřeba si uvědomit, o co spokojeněji se těm lidem mohlo žít, kdyby informatiku měli. A zase se vyplatí v těch argumentech a v tomhle obzvlášť zkusit informatiku nahradit jiným předmětem a případně se vrátit o 100-200 let zpátky. No my jsme jako se ve škole taky matiku neučili, anebo po případě my jsme taky se počty neučili, číst neučili a taky přece žijem šťastně. A slyšeli bychom to též a ta argumentace je zase stejná. Tak, nemáme dost kvalifikovaných učitelů informatiky, to je pravda, ale těžko říct, jestli to je důvod pro to, abychom informatiku neučili. Samozřejmě jako není možné říct, že teď od 1. září, nebo to asi pozdě, že? Takže bychom třeba od 15. října si řekli, tak ji budeme všichni učit, to asi nejde, ale stejně tak je absurdní odpovědí vynechat informatiku úplně. Tak, není jasné, co učit, není jasné, jak učit. To určitě jako má svou váhu a je to věc, na které je potřeba pracovat. A proto tady takhle si jako drze vložím odkaz na učebnici, kterou píšu, která mimo jiné na otázky, jak informatiku učit a co tam učit, odpovídá pro kontext gymnázií. A když se někdo zahledá, tak najde i další zdroje dalších autorů. Takže to, co nemáme, nemáme takovou tu sdílenou představu, když se řekne přírodověda na základní škole, tak všichni tak nějak zhruba tušíme, co tam asi patří. Když se to řekne o informatice, tak to netušíme. Ale to neznamená, že by to nevěděl nikdo. Tak. No a teď, když myslím si, že jsme nějak vybavení. Dané, sleduj chat, prosím. Prosím? Sleduj chat. Jo, jo, snažím se tam vždycky juknout, ale možná mi něco občas uteče. Tak proč informatiku učit, tak pokud něco vynechám, tak budu zase rád, když se ozvete do chatu. A to, co bych chtěl projít ve zbytku webináře, jsou tyhle ty základní důvody. A já se na nějakém slajdu, kde bude něco ke čtení, jo, už jen který to bude, zastavím a přečtu si ten chat. Tak. Protože se k ním dostaneme, protože spěcháme, taky nebudu přečítat, to jste zjistili přečíst mezi tím. Klíčové kompetence asi nemusím představovat, ale vzhledem k tomu, že jsou jako stěžejním cílem vzdělávacím v naší vzdělávací soustavě, tak by asi mělo být ta první otázka, jestli teda informatika a programování klíčové kompetence nějakým způsobem rozvíjí. A to, co tady tvrdíme a to, co myslím, i ostatní lektoři webinářoví často budou zmiňovat, a Hanka Šandová už je taky zmiňovala, to, co rozvíjíme především, je kompetence k řešení problémů. To, co není až tak vidět, ale je to velmi zajímavé a podstatné na to myslet, je, že rozvíjíme i kompetenci komunikativní. Byť ji většinou vnímáme jako komunikaci v přirozeném jazyce, tak to, co rozvíjíme programováním, je komunikace v nějakém formálním jazyce, který není tak volný a naopak nutí nás dodržovat nějaká pravidla, ale je to taky podstatná záležitost a hlavně málo který další předmět něco takového cíleně rozvíjí a má to jako vlastně svůj klíčový pojem.
Tak. Pojem informatického myšlení uvidíme, teď se nejsem jistý vlastně, jestli pro tady dnešní publikum je nový nebo není, ale množství textu tady je pro mě příležitost prolítnout ten chat. Takže mi tam chvilku dejte. XMP. Postupně doženeme. Tak, jo, s žákům z SVP se zkusím dostat na konci a s Milanem Šatrou souhlasím a potvrzuju, že to taky nejen na základních školách, ale i na gymnázích. Informatické myšlení je pojem, který nám pomáhá formulovat to, k čemu vlastně bychom informatikou k čemu bychom chtěli informatikou chtěli dojít. Čili pokud říkáme, že no jasně, my nechceme, aby všichni byli programátoři, my tím programováním učíme něco jiného, tak informatické myšlení je právě to, co například tím programováním bychom rozvíjet chtěli. Jsou to ty dovednosti a postoje, které jste si stihli přečíst, takže já v rámci šetření času pofrčím dál. Co bych rád podtrhnul, protože je to nedorozumění, se kterým se často potkávám. Informatické myšlení není myšlení jako počítač, to určitě ne. Informatické myšlení vyžaduje vědět, jak počítač funguje, ale to myšlení odpovídá spíš tomu, jak myslí informatika, jak on se staví k řešení problému a jaké kroky on při tom sleduje. Tak, pokračuju dál, akorát, že šahám na špatnou myš. A příklad informatického myšlení mimo informatiku. Tyhle ty ledviny představují ledviny, které jsou k dispozici a lidi, kteří ledvinu potřebují. To znamená, ten pár ledvin vždycky, jak je potřebou, tak jsou člověk, který je nemocný, potřebuje ledvinu a nějakýho příbuzný, který by mohl být dárcem. Typická situace vypadá tak, že buď ty ledviny kompatibilní jsou nebo nejsou a některým nemocným se tedy ledvina dostane. No a když někdo, kdo se těmi transplantacemi zabývá, projeví informatické myšlení, uvědomí si, že to je problém, který vlastně není až tak medicínský, jako spíš organizační a tím pádem informatický, tak se spojí s informatikama zjistí, že by bylo možné dělat transplantace řetězové a že když se vymyslí chytrý algoritmus, což v tomto případě vůbec není jednoduché, tak se podaří transplantovat ledvin mnohem víc. Jak vypadá takový řetěz? Samozřejmě každý příbuzný chce ledvinu darovat s příslibem toho, že ten jeho nemocný příbuzný taky nějakou ledvinu dostane. Hledat ovšem takový řetězec ručně je jako nemyslitelné a právě chytrý algoritmus tady doslova pomůže zachránit lidské životy. Ukazuju to teda jednak, protože to má tenhle ten poměrně jasný důsledek a jednak, protože to je hodně mimo obvyklou oblast, kde bychom čekali aplikaci nějakých algoritmů, takže to myslím hezky ukazuje význam informatického myšlení. Tak, tvořivost komentovat nebudu, protože to myslím je jasné a komu to není jasné, tak se podívá na ostatní webináře, které se tomu věnují. Myslím si, že přede mnou Hanka Šandová a po mně ostatní taky se tomu budou velmi věnovat. Všeobecný rozhled už jsme, myslím si, pokryli v tom smyslu, že kdo chce vědět, jak funguje tenhle svět, tak se těžko obejde bez toho, aby tušil, co je vlastně zač informatika. A jsou tady ty příklady, které jsem už zmiňoval. Sami myslím, že znáte další. A zase budu rád za doporučení na rozšíření nebo obnovení tohohle slajdu. Tak, co taky souvisí s všeobecným rozhledem, je vliv na ostatní obory a předměty. Obory tím myslím ty dospělé, to znamená, i když se, a to je ta úplně poslední odrážka na tomhle slajdu, rozhodnují studovat medicínu, biologii nebo v zásadě víceméně cokoliv, tak ten obor už bude technikou a informatikou velmi ovlivněný a já si s tím vlivem budu vědět více rady, když budu rozumět informatice. No a vliv na ostatní předměty je myslím také jasný. Jednak přes ty obory, když se na to podívám, tak biologie školní by měla souviset s tou biologií dospělou, že postupně, i když pomalu, ty vlivy informatiky prosáknou i do školy.
Ale co je zajímavější, informatika, pokud ji rozumíme, umožní možná efektivněji vyučovat některé kapitoly. Mně je nejbližší matematika, takže například díky znalosti informatiky se dá jiným způsobem přistoupit k logice, kombinatorice nebo pravděpodobnosti. Dá se jiným způsobem učit základy společenských věd, protože otázky kolem umělé inteligence jsou zase poměrně zásadní jak pro informatiku, ale i pro jako filozofické otázky, které mladí lidé rádi řeší. No a co se týče dalších předmětů, tak zase něco už jsme slyšeli, něco uslyšíme, takže tím nebudu zdržovat. Jeden velmi triviální příklad každodenní použitelnosti. Plním ledničku, tak bych nerad, abych tam u zadní stěny nacházel nepříjemná překvapení. Každá asi hospodyňka ten princip zná, kdy ty nejtrvanlivější jogurty nasází úplně dozadu. Informatik v tom hned pozná prioritní frontu a to, co tady je přínosem toho informatického myšlení, je nejenom to, že nepochybně si tu ledničku efektivně zorganizuju, ale tak je to, že vím, že si ji efektivně organizuji, popřípadě znám rizika těch jednotlivých organizačních způsobů, které ve svojí ledničce zavedu. Ten příklad je samozřejmě triviální záměrně, čím víc do něčeho podrobnějšího bychom šli, tím by zase bylo složitější ten princip, který by byl potřeba použít. Druhá je hledisko každodenní použitelnosti. Pokud chci rozumět těm technologiím, které používám, tak samozřejmě bych měl tušit něco o tom, jak fungují. Takže například pokud si nechci nechat vypéct automatickým překladačem, tak je dobré vědět, co vlastně je v pozadí. Tak, k rozvoji informační společnosti jenom tyhle dvě otázky, protože mám za úkol jenom teda dohánět, což asi už teda nesplním časově. Důležité na informatice je vědět, i když to trošku přesahuje základní školu, jestli ty stroje zase mají nějaké limity, anebo jestli něco nedokážou, jak už jsem zmiňoval na začátku. A samozřejmě, že zásadní otázka je, a to je ten rozpor mezi jenom uživatelskými znalostmi nebo něčím víc, jestli chceme, aby ty změny, ke kterým dochází ve společnosti, aby žáci byli ve vleku těch změn, nebo naopak byli schopni se na nich podílet, nebo dokonce je sami realizovat. Tak, zase otázka k zamyšlení, argument rovných příležitostí příliš v Česku neslyšíme, ale je poměrně důležitý. Myslím, že každý si na tu otázku odpoví sám, takže já vám si rychlosti zase pokročím dál a doufám, že je všem jasné, proč je tohle argument pro informatiku ve škole. Kolik budeme mít v Evropě chybějících IT odborníků? By mě zajímalo, jestli máte nějakou představu. Vidím, že anketa už správně visí, už se tam objevují nějaké hlasování. Já v rámci času poběžím dál a doufám, že mi někdo případně připomene, abych na otázku odpověděl a dozvěděli jste se správné řešení. Co se týče potřeb pracovního trhu, tak já to sice říkám tady z pohledu toho, že pracovní trh něco potřebuje, ale ono samozřejmě to zároveň vytváří kariérní příležitost pro ty žáky, takže asi je dobře, aby věděli, že tuhle možnost mají a aby taky měli představu, do čeho jdou, když se rozhodnou třeba studovat informatiku na vysoké škole. No a samozřejmě to, co je poměrně specifické pro informatiku, je to, že algoritmy učíme nejenom provádět, ale že je především učíme vytvářet. No a z toho potom také vyplývá, jaksi odlišné pracovní zařazení těch lidí, kteří umí nebo neumí informatiku. Tak, to, že informatika je pěkná, to asi vlastně tady nemusím zdůrazňovat a nechal jsem ten slide záměrně prázdný, abyste si mohli doplnit každý, co třeba během dneška vás zaujme a příklady případně bych mohl doplnit jindy. No a to jsme na konci, takže proč informatiku učit byly tyhle ty body, které jsem prosvištěl ve zbytku času. Doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého a děkuji vám za pozornost. A teď teda resty jsou správná odpověď na otázku, kolik čekáme chybějících informatiků v roce 2020 a nenechte se zmást, tohle jako do roku 2020 nevyřešíme jenom tím, že zavedeme informatiku na základní školy. Ta odpověď je 800 tisíc.
Takže jsme tam měli několik účastníků, kteří se trefili a já vám za účast děkuju. Těch 800 tisíc nabízí nějakou možnost kariérního uplatnění. A pak jsme měli v chatu otázky na SVP a LNP. A já se přiznám, že ještě tím spíše přetahuju, tak tam moje odpověď by asi neměla takovou hodnotu, jako má čas dalšího přednášejícího. A když mi zkusíte napsat e-mail, ať už přes mě nebo přes Kačku, tak já zkusím sehnat názor někoho, kdo tomu rozumí líp. To asi je, myslím si, že nejférovější, co můžu nabídnout. A byla tam, Katko, prosím tě, ještě nějaká otázka? Dane, myslím si, že jsi zodpověděl to hlavní. A asi opravdu poprosím, protože paní Pavlicové momentálně zbývá už 11 minut na program, který samozřejmě protáhneme, tak aby jsme tenhle ten program ukončili. Jasně. Tak jo. Já vám moc rád děkuju za účast a budu se těšit na příště. Těším se na zpětnou vazbu, abych podpořil Katku. A předávám teda slovo Terce a dalšímu řečníkovi. Děkuju.